16. ročník mezinárodní cyklistické akce Cykloglacensis je minulostí. Z 16 míst českého a polského příhraničí se přes 200 cyklistů vydalo do společného cíle Lanč Krouna. Každoročně lze v tuto dobu potkat na českých a polských silnicích skupiny cyklistů s nápisy Cykloglacensis. V tomto případě se nejedná o závod a nejde o to být v cíli co nejdříve. Jedná se o propagační cyklojízdu. Jedeme pro pohodu a na té trase jsou různé zastávky, kde my vlastně představujeme různé zajímavosti v tom příhraničním regionu na té trase. Takže má vlastně za smysl, za význam to, že vlastně propaguje ten cestovní ruch. Účastníci vyjíždějí z 16 různých míst, mimo jiné také z Ústí nad Orlicí, České Třebové nebo Lanč Krouna. Je to hvězdicová jízda, to znamená, ta startovní místa jsou různá. Jede se v letošním roce z 9 startovních míst českých, toho příhraničního regionu, a ze 7 polských, a všechny ty týmy se sjíždějí vždycky v jednom cíli. Ten je jednou na polské straně a jednou na české. Letos padla volba na Lanč Kroun, konkrétně na lokalitu Lanč Krounských rybníků. Po dojezdu do cíle byl pro účastníky připraven kulturní a společenský program.